Nové přístroje i vybavení pomohou zkvalitnit péči o pacienty v nemocnici milosrdných sester svatého Karla Boromejského. Z balíčku pro pražské nemocnice na ně poskytl dotaci ve výši 950 tisíc korun magistrát hlavního města. Právě ty přístroje vybavení pomůže jednak personálu vlastně zefektivnit tu péči, protože i ten přístroj vybavení se musí obnovovat a samozřejmě hlavně pacientům to usnadní v podstatě jejich léčbu, a to si myslím, že to nejhlavnější, že Pražané budou mít opět o něco kvalitnější služby, o což nám samozřejmě jde. Třeba díky novým přístrojům, jako jsou například infuzní pumpy, infralampa k prohřátí tkání před fyzioterapií, digitální tonometr nebo pulzní oximetr, který zjišťuje hodnotu kyslíku v krvi, bude práce lékařů efektivnější. Je tam však taky i zdravotnický nábytek, s kterým přichází pacienti do styku, jako jsou vyšetřovací lůžka, rehabilitační stůl, speciální křesla pro pacienty s omezenou pohyblivostí, ale je tam i takový zdravotnický nábytek, já nevím, na speciální zdravotní materiál, na léky. Většina nového zařízení putuje do akutních oddělení, tedy do interny, rehabilitace, intenzivní péče na anesteziologicko-resuscitačním oddělení a na jednotku intenzivní péče. Nám jde o dobrou medicínskou péči a k tomu je potřeba jako dobré zdravotnické techniky. V nemocnici nacházejí přijetí i lidé těžce nemocní, především z hlavního města Prahy. Lenka Castillo, Televize Praha.